Minule jsem porazil velkou osadu piglinů, ale tím, že jsem je porazil, tak jsem způsobil jednu celkem špatnou věc. Vidíte tím dalšího videjka, dneska tady další pokračování na Minecraft Legends a dneska lidi, vám hned musím říct na začátek, že se stala jedna docela dost blbá věc. Stalo se to, že momentálně tady, jak jsem se připojil do hry, tak momentálně se mi tady ukázala cutscéna, kde vlastně jsem zjistil, že jaksi skeletoni byli poražený. Nebo ne, že poražený, ale prostě napadli je a to není moc dobrý. Což znamená, že teda my už teda jako samozřejmě z minulého dílu víme o tom, že teda právě máme teda zajít za těma skeletonama, za zombíkama i zároveň za creeperama. Máme jim všem pomoct, takže pomalu ale jistě budeme teda spřádat nějak tady ty naše spojenectví s těma třema frakcema a prostě vezmeme se je na naše strany. Sakra, najednou zjistili, že máme soumrak a piglini zároveň začali útočit. To není moc dobrý, protože začali útočit na tuhle tu vesnici. Já za to kašlu. Takže místo toho, abychom momentálně teda šli právě pomoct tady našim krásným kamarádům, tak musíme jít momentálně teda ochraňovat tuhle tu vesnici. Takže jo, dejte mi chvilku, nějak to jdem teda ochránit. Počkej, co se teďko děje? A jo, no jasně, začínají teda útočit. Takže to nejdobrý. Počkej, ale oni začali už rovnou! Já jsem ještě ani nestačil nic postavit a oni už to začali, tak wait. Musíme teda rychle udělat teda nějaký věže. A odkud teda půjdou? Odkud půjdou? Já vůbec třeba nevím, oni by měli jít asi spíš odsud. Takže hele, prosím tě, rychle. Věž, dobrý, a jdem je tady teda nějak pozabíjet. No lidi, ještě samozřejmě vám teda za chviličku potom ukážu menší cutscénku, kde teda v podstatě nám tady ukázali teda jako krásně teda ty skeletony, které jsou úplně totálně poražený, což jako bylo fakt jako hrozně jako takový, no, smutný, ne že ne, ale to vám ukážu, když tak až tady po té bitvě, protože ne, že ne, musíme tady samozřejmě teda nějak dřív porazit a dát jim prostě svobodu těm villagerům. Já si myslím, že by to nemělo nějak extra dlouho trvat, přece jenom jakoby tady tyhle ty piglini jsou celkem jednoduchý, teda pokud samozřejmě teda nepřijdou nějaký jako special jednotky. No a já jim tady samozřejmě ještě teda i vystavím nějaký tyhle ty najednou přišla tady nějaká želva, WTF. No, já jim tady vystavím ještě samozřejmě tyhle ty věže, jo, aby tady samozřejmě měli nějakou obranu. A hele, ale opravdu teďko přicházejí nějaký v pouzovkách speciální jednotky. Už jsou tady teda i ty prasata, takže aby se to náhodou nezhoršovalo. Vypadá to, že se mi teda asi všechny porazil, nebo já nevím, aspoň to teda na to vypadá, tak ne, ještě 46 sekund musím teda přežít, ale to by nemělo být tak těžký, protože bez agrace je to úplně totálně jako na pohodu, jo, ale tady prostě fakt porážím všechny, teda sice teda ty piglini někteří teda projdou, jo, ale tse. Kámo, nemají sebe menší jako možnost tady vůbec jako něco teda udělat. 20 sekund, porazíme teda potom ještě zbylý nějaký pigliny a já jsem úplně totálně spokojený. Tak co, rozutečete se, protože nemáte sebe menší možnost nějak tady něco pořešit. Čož na to? Když ještě 25, dobře no. Tak, OK, no, tak posledních 20 piglinů a máme to. Poslední dva a máme to vyřešený. Krásně jsme teda nad nima zvítězili, já jsem spokojený. Já jsem to tady přeskočil, ale invazi máme odraženou, takže nádhera. No a v tom případě... No, nějaká obrana tady už jako je pořešená. V tom případě, jelikož to teda máme vyřešení, tak já jim tady teda ještě rovnou teda postavím teda tesařskou dílnu, aby teda kdyby náhodou se to tady teda mohlo opravit. Otevřeme si samozřejmě trhu, jestli doplníme nějaký věci. No a my bychom teda se mohli teda samozřejmě vydat právě za těma skeletonama, jo. Tady teda tohoto tady necháme, anebo rovnou za zombíkama. Když už jsem tady teda krásně u nich. No. Říkám si, že bych mohl, ale já bych to právě spíš viděl právě na ty kostlivce, už jenom z toho důvodu, že jsme o nich mluvili už minule, jo, takže já bych spíš šel právě za těma skeletonama, budeme mít aspoň nějakou novou jednotku právě hezky na dálku a bude to prostě parádička, jako věřím tomu. Nicméně teda zároveň teda i zničíme tady loveckou hordu, která je jako hrozně blízko týhletý lokace. Takže jdem se na ně rovnou instantně pustit a já si teda rovnou asi tady i zároveň postavím i nějaký nový jednotky. Nebo nový jednotky, jakoby nějaký jednotky, který v podstatě si budeme moci aspoň znova teda spavnout. Tak jo, máme teda úplně totálně plnou armádu a já jsem ready na to jít momentálně tady jako zničit tuhletu lokaci. Let's go, boy, tady zabrali takovýhle krásný ty, no, ne turety, já jsem fakt dement, no, želvičky, jo, prostě boj, želvičky tady prostě na féra prostě tam uvěznili. Takže my musíme potom osvobodit hezky želvičky, aby prostě byly v pořádku. No,
Hele, tady ho teda, pozabíme, zničíme to, oni už to tady pěkně to ničíte, hoši. Jako, docela jako paráda. Prosím vás, můžete... Počkej, pojďte ke mně, za prvé, a zničte tady tuhle tu věž, jo. Tato věž je teda celkem taková nepříjemná, protože ona střílí na dálku. Tak a tím máme teda skrku. Je fajn, že ten prastarej v podstatě jakoby docela taky dává jako damage jako z té dálky, ale já bych spíš potřeboval, aby si jako na to útočil a máme to. Krása. Tak ještě teda udělat jako tady tu jednu poslední věc. Tak, zničte tady tohleto. A jo, počkej, ještě tady je potom další, jo, ale OK, tak v tom případě není žádný problém vlastně zničit ještě o jednu budu navíc, no. Dobrý, to bude easy peasy, kámo, he, to jsme úplně udělali, no a tak jdem teda na poslední věcičku a to je tady tohleto. A jo, to je ve finále vlastně všechno. Doma tato lokace je fakt jako hrozně jednoduchá. Tak už to zničte, šup, ty krásu, vám to dneska trvá, oni mi dokonce zabili i jednoho chlapíka, nebo chlapíka, jednoho týpka. Paráda, zničená základna. Já jsem spokojený. Jako skvělý, máme teda želvičky na svobodě. No, jsou roztomilý želvičky. Takže nádhera, to se vám vyplatilo. No a já teda se teďku musím teda... Počkej, ještě vydat mu teda někam sem, protože tam je nějaký otazník a mě by mega zajímalo, co se tam teda nachází. Kláně, to prostě zjistíme, co se tady teda nachází. Co to je za lokaci, tady jsou nějaký piglení? WTF? Proč tady ty má v bažinách nějakých? Jo, počkej, já vím, proč se tady nacházejí. It looks so familiar, and yet upside down. Počkej, a long time ago, this mighty giant helped to shape the overworld. Aha. It looks like our friend needs a hand. Počkejte, další prastarej sestavit. Pojďme ho dát dohromady. To je další prastarej se k nám přidal? První z kamene odemčen, máte nového mocného přítele, cool! Takže, počkej, já teďko nevím, první z kamene je starověký glim, který vzniká. Jo, je fakt doma na féra, půjdu se mnou! Paráda! Paráda, já jsem strašně moc nadšený z toho, že můžeme mít právě hned automaticky jakoby dva ty prastarý, jo, protože kdybychom nemohli mít třeba ty dva, tak bych byl celkem zklamaný, jo, takže evidentně můžeme mít možná i těch prastarých daleko, daleko víc, to se ještě samozřejmě jako uvidí, jako kolik jich ve finále můžeme mít maximálně, že jo. No nic, toto jsme teda pořešili, my teda teďko půjdeme teda směr ty kostlivci, aby jsme se tam teda k ním dostali a samozřejmě jim pomohli, no ale nicméně, než se tam dostaneme, tak vám tady samozřejmě ukážu tu cutscénu, kde můžete vidět smutný kostlivce. What? What happened? That looks like a piece of a piglin banner. Skeleton's car just provoked the wrath of the piglins. Not just the skeletons. Revenge has come to all of our friends, I am afraid. Is this the price of their bravery? No sami jste to viděli, kdo by jim sakra nepomohl, prostě fakt jako chudáci kostlivci, ty krások, když tam takhle úplně totálně spadli, nebo padli, no a máme tady evidentně zase něco ještě. The piglin struck quickly. Is it too late for the skeletons? Do not lose hope, for hope has just arrived. Přesně tak, naděje právě dorazila, my jsme se sem momentálně teď dostali, ojojoj, počkej, to je docela velká oblast, ale my to nějak zvládnem. Let's go lidi, ok, tato oblast vypadá zajímavě, musíme zabít 70 piglinů, takže šup, zautočte na ně, šup, dejte jim co proto. Takže hele, tady mám malinkatý pigliny, já budu samozřejmě ničit nebo zabíjet ty pidi pigliny. Protože ty pigliny jsou nejjednodušší na zabití, takže tím pádem jako jich co nejméně tady jako, no nejvíc zmizí. Hele, já nejdřív asi osvobodím možná skeletony, aby nám třeba přišli taky na pomoc, tak myslím si, že by to bylo celkem jako fajn, kdyby jsme tady prostě měli nějakou ještě jako pomocnou ruku. Takže jední, ano. Ještě jsou tady nějaký další, jo, tady jsou nějaký ještě další skeletony. Ale, dejte mi pokoj, vypadni. Piglin se tam s nima zavřel, jsem koukám, jo, koukal, což je docela jako takový trošku divný, ne, že ne? Ještě 30! To, ježma, co to je za speciálního piglina?
On je obrněný. Kurňa, to není moc dobrý. Počkej, takhle. Víte vy co? Pojďte se mnou, pojďte se mnou, pojďte mi pomoct. Šup, musíme pozabít tady tohle týpka. Dělej, zapte ho, zapte ho, zapte ho, poražte ho. On je fakt docela silnej, ty kráso. To není dobrý. Šup, dejte mu. Oni jsou konce dva ty piglini. Šup, dejte mu, co pro to. Ale poraží ho, snaží se ho zabít, ty kráso. Ale tady máme teda 26 ještě piglinů. Pojďte za mnou, pojďte za mnou. Musíte je porazit. Šup, dejte jim, co pro to. 20 piglinů ještě, já mám 3 hápka, kurňa. To už není moc dobrý, to už není moc dobrý. 9 piglinů, šup. Už tě nebám, poražte. Fakt už jen pár, 7. 1 piglinu, máme to. Let's go. Super, tak skeletoni jsou osvobozený a já mám takový dojem, jo počkej, my můžeme teďko dávat to. OK, my je můžeme mu dát teda někam vést, počkej, ukaž mi mapu, kam je mám přesně vést, k nějakému portálu, ale problém je, že já nevím k jakýmu, to bude někde tady, jo tamhle. Let's go, počkej, tak jo, pojďme teda sebrat momentálně teda všechny, koho můžeme. Mám teda momentálně jenom 5 jich tady, počkej, hele, ty moji zmizely. Místo toho mám teď kompletně všechny skeletony, jo. Jenom počkej, tady mám teda nějaký další, tak já si vezmu teda taky další ještě skeletony, děkuju. A těch máme teda samozřejmě co nejvíc, tak, teda, nežené, jo, dej jich ze mnou asi zase jenom 20, což je celkem škoda. No, kde mám tady ty hlavní? Pojď za mnou, nice. A tady mám tohle ještě týpka, ty pojdeš taky za mnou. Tak, pojďme všichni, jdeme jim tam hezky tady rozprášit ten jejich podělaný portál. Pojďme tímhletím směrem, to bude takový nejjednodušší a prosím tě, rovnou na portál útočte. Šuble, bum, zautočte rovnou na portál, já vás budu zase bránit, pokud to samozřejmě vyjde, tak... Doufám, že se mi to podaří. 96%. Jako je super, že opravdu budeme mít teďko momentátra jakoby prostě ty hlavní spojence, nebo hlavní. Budeme mít v podstatě jako nový spojence právě ty skeletony, že budeme moci krásně teďko tady s nima bojovat. Jako, já si myslím, že to bude paráda. Kdo by to sakra jako nechtěl mít prostě za spojence skeletony, kámo. To je prostě super. Nic. Já tady teda momentátko teda jako nechám a já teda zajdu samozřejmě ještě pro nějaký další ty skeletony, aby jsme měli těch vojáků víc. 22%, ty krásové tam docela jako jedou velký bomby, ale já už teda jdu krásně s další armádou, takže já vám věřím lidi, já jim věřím prostě, když sem teďko dorazím, tak easy peasy prostě porazíme je, šup, zautočte na ně, máte ty bojujou všichni ty krásové, další skeletoni, tak pojďme otevřít rovnou klec, ať můžeme to, kurňa, musím do mě zautočit, že jo. Kurňa, no tak to otevři, šup, no tak, ježiš, dejte mi pokoj, dobře, 3%, to už nemá ani možná význam, máme to. Paráda, portál hotovej, objevili jsme diamant, krása, takže máme teďko teda novou úplně totálně jednotku, nebo jednotku, vlastně nový peníze, takhle to spíš řeknu, no a zase nějaká cena. Archer's salute. Now that is a high honor. Nice, OK, takže to znamená, že se opravdu k nám přidali. My je můžeme teďko spavnovat. As long as that flame continues to burn, the skeletons will fight by your side whenever you need them. Nice. Paráda, takže teďko už je opravdu, můžeme teda opravdu spavnovat ty skeletony, to se mi mega líbí, ty kráso. Já jsem mega spokojený, protože máme prostě novou jednotku. No takže někdy si myslím, že určitě ty nové jednotky využijeme k tomu, abychom teda právě mohli, jak to říct, porazit právě tady tyhle ty lovecký hordy. Myslím si, že by to bylo celkem fajn, kdybychom je teda nějak potom využili. Ale já to vidím na to, že bychom teda samozřejmě na tyhle ty lovecký nebo jiný hordy útočili až...
někdy v budoucnu, anebo teoreticky bychom možná na ně mohli zaútočit možná hned v příštím díle, tady na tu jednu loveckou hordu, s tím, že bychom zároveň třeba mohli využít ještě nějaký jako jiný jednotky, těžko říct. Protože ty lovecký hordy jsou docela jako těžký, jo, tyhle ty spavny nebo ty jejich základy jsou fakt sami o sobě strašně těžký, sami víte, jak to vždycky jako dopadlo, jo, jako když jsme minule útočili tady na tu jednu jednotku, tak já jsem tam furt se jako spavnoval, to bylo úplně otravný. Hele, hlavně je, že můžeme mít teda ty skeletony, já jsem za to strašně moc rád, jo, takže já jsem úplně spokojený. Nicméně já si říkám, nemůžeme třeba ještě něco jako postavit jen v základu, těžba železa. To nevím, jestli máme, tu už máme těžbu železa, těžbu riditu teda máme taky postavenou. A počkej, co je tohoto, to je těžba uhlí, tohoto je těžba železa. A co je tohoto, to je odstraňování nedreku, já jsem si pár říkal, ty kráso. Takže těžba riditu to teda nemáme, pokud teda dobře chápu, když dám vlastně Z-ko, tak podle toho to teda jako reálně uvidíme, bohužel to teda jako nemáme, no. Nebo těžba diamantů, to by se možná taky teoreticky jako mohlo hodit, no. Plameny stvoření, co je sakra vylepšení plameny stvoření? Já se přiznám, že vůbec to ani jako nevím, co to je. Zvyšuje počet stvoření, můžu být o další 4 navíc. No tak počkej, tak to se extrémně hodí. To já teda jdu instantně postavit, protože promiň, můžeme mít o 4 jednotky navíc, kdo by to sakra nechtěl. Ale paráda, můžeme už mít teda 24 jednotek, já jsem extrémně spokojený. Teďko teda na to koukám, můžu to postavit ještě jednou? Kdo mi chce říct, je to můžu postavit ještě jednou? Ono je možné, že to můžete stavit furt neustále do kolečka, pak tady máte teda samozřejmě ještě to, že vám to přidá plus 10 jednotek. Wow. Problém je toho, že nemáme teda prismarín, jo, ten nemáme, musíme potřebovat, potřebujeme mu 200, což je teda celkem velká škoda, takže bohužel teď nemůžem, mám ho málo. Já bych dělal tak, či tak se, tady asi dneska ukončil, protože jsme toho dneska udělali docela dost, že jsme právě osvobodili právě kompletně celý skeletony, máme úplně novou jednotku, teď máme zároveň i obří armádu, protože já bych se ani nebál teda s nima někam teďko jít zaútočit, ale to uděláme až příště. Právě zkusíme prostě tu loveckou hordu, já jsem fakt zvědavý, jestli se mi to podaří právě příště je zničit, protože jestli jo, tak to bude pecka. A nebo víte vy co, co tak na příště zkusit kompletně zničit celou loveckou hordu. Vlastně, že bychom zničili úplně obě dvě tyhle ty celý základny. Já si myslím, že by to bylo peckojí, už jenom z toho důvodu, že bychom potom od nich měli extrémně velký pokoj. No nic, to zkusíme příště. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud to like a uvidíme se zase někdy příště v nějakém dalším pokračování. Tak zatím, čus.